Před námi je profil a hostem toho dnešního je geolog a geofyzik Günter Kletečka, muž, který pro americký národní úřad pro letectví a kosmonautiku pracoval 13 let a podílel se i na vývoji technického vybavení sondy Curiosity. Sondy, která v minulých dnech začala střílet laserovým paprskem, abychom zjistili, jaké chemické látky na Marsu jsou přítomné. Tak teďko já vás tady vítám u nás v profilu na 24. Dobrý den. Tak mluvila jsem o té laserové střelbě. Sonda teď vlastně popojila o 3 metry, dokázala se otočit o 90 stupňů, zacouvala zpět. Jak to spolu s ní prožíváte? Jak často sledujete ty novinky z Marsu? Tak já to sleduju skoro každý den, protože zvlášť proto, že když tam, protože tam je vlastně čas, vlastně jako i práce, na který jsem vlastně taky pracoval. A třeba hlavně ten laser, který tam vlastně, to je taková, jste to asi viděli, to se jako vysune se to, jako to jenom vidí to nějakou zajímavou horninu, tam vystřelí laser. A teď, co to udělá, on tam udělá takový jako záblesk, protože tam vznikne maličko jako plazmy. No a ta plazma má takovou barvu. No a ta barva se vlastně potom analyzuje takovýma jakoby, jako ta duha se udělá se z toho duha, z té duhy se řekne, jo, tak je tam hodně červený nebo fialový. A podle toho se pak zjistí, vlastně, co to je za ten kámen a jestli je zajímavý, nebo je to nějaký kámen, který je nezajímavý. Třeba když je zaprášený, nebo je tam nějaká patena, jo, že je to nějaký jako povrchový nějaký zbarvení, to je třeba často velice zajímavý, že to indikuje nějaký chemický změny. A která ta barva podle vás je nejzajímavější, která pro nás by mohla znamenat to, co chceme zjistit, jestli je možné tam černá, někdy přistát? Černá. Úplně černá, protože to vlastně tam všechno je o organice. Celý ten stroj, celý to autíčko, který tam vlastně jezdí, je vybavený proto, aby to zjistilo, jestli ten Mars je obyvatelný, jestli tam byl život, jestli tam je život. No a všechno to vlastně se točí okolo uhlíkových molekul. Takže jako a uhlíkový molekuly uhlí, že jo, spíš tuškou černý. Takže jakmile tam bude nějaký kámen, bude něco černého, hele, to je zajímavý. Zkusíme tam střelit, jestli tam je něco uhlíkatýho. A je tam něco uhlíkatýho. Hned si tam jako člověk jako má takový mikroskop tam je na té takový tý ruce a podívá s tím mikroskopem a pak se tam analyzátor, který je trochu jako ještě detailnější než ten spektrograf. Ano, a tím analyzátorem, tady něco zajímavého. Tak, kolik toho zajímavého by tam muselo být objeveno tak, abychom opravdu tam někdy mohli přistát a mohli tam pracovat? No, že jo, tam jde o dvě věci. Že jo. Za prvý byl tam život, za druhý je tam život. Byl tam život, to by byl jako by třeba fosíly, jako snažit se naučit na tom povrchu, hele, tamhle vypadá něco, to je divný, je možný, aby to vzniklo třeba před miliardou let? Na tom Marsu ty podmínky jsou trochu jiný. Tady na Zemi, když půjdeme, jo, miliarda let, prosím tě, to je to tákovina, že jo. Ale na tom Marsu, tam ty horniny opravdu miliardy let starý jsou, takže a tam ta fosílie, ten život se může zachovat i vlastně třeba několik miliard let, takže tam ta možnost je. A co chci říct, že tam všechno se točí vlastně okolo vody taky, protože to není to jen ten uhlík, když budeme uhlík, tak jo, tak mám někde uhlí, ale když tam není ta voda v tom, tak tam, aby ten život tam mohl být třeba i dneska, tak ta voda je tam důležitá, takže tam půjde o ty takový ty procesy klimatický, jestli tam je voda je, třeba zmrzlá někde a jestli se oteplí, jestli ta voda se jenom vypaří, protože je tam malý tlak, anebo jestli tam udělá, hele, tady kaluška vody, jo, to by bylo právě dobrý, jo, ale ta kaluška vody, ta se třeba dělá, ale ne na povrchu, ale maličko pod zemí, takže ten rover vlastně je udělaný tak, aby se mohl maličko prohrabat někam trošičku dolů a podívat se, hele, tak tady je led, tak počkáme, co to udělá, až dneska vyjde slunce, dneska by to mohlo zrovna něco udělat. Co všechno jste vytvořil pro sondu Curiosity? No, tam to vlastně, to je spíš taková filozofie NASA. Tam vlastně se jako hodí plno všelijakých projektů, jako který se zhruba trošičku jakoby týkají tady tohoto problému. Takže tam vlastně vzniklo, já nevím, stovky, možná i tisíce všelijakých projektů, které vlastně byly kvůli tomu, aby se získala zkušenost, který z těch projektů má takovou jako největší šanci, aby se tam nakonec jako prosadil. Tak třeba my jsme dělali na hmotnostním spektroskopu, který je vlastně jako, asi jako velký jako vaše tuška. Jo? Mm. Taková tuštička, je to hmotnostní spektroskop. A teďko je. Co umí? No, umí vlastně, že když budu hledat nějaký ty třeba plyny, a chci vědět, třeba mám nějaký vzorek, jako tam
posvítím, zahřeju, on se vypaří, ale jako ty plyny se nasejou tam do té tušky a jakmile se tam nasejou, tak oni se jako rozložejí na molekuly a zrychlují se podél té tušky a pak se vrátí zpátky a podle toho, kam dopadnou, tak se zjistí, jak ty plyny jsou těžký. A podle těžkosti těch molekul se zjistí, jo, tak tady to, hele, je to kyslík. A tady síra taky, síra je důležitá, nebo fosfor, protože my vlastně, kdyby jsme nefungovali, kdyby jsme neměli fosfor, takže fosfor, ty se jako si říká, fosfor, to je nějaký divný, ale ten fosfor je taky taková indikace života. Vás hodně zajímají možnosti přežití v extrémních podmínkách, otázky hibernace. Co je do toho, z tohoto vlastně, řekněme, pro vás zásadního vědeckého možného objevu důležité pro Curiosity a pro budoucnost na Marsu? Tam je důležitý to, že vlastně už nejenom na tom Marsu, ale už cestou na ten Mars se sledovalo záření. Jo? A bylo to, vyloženě tam byl důraz na to, je možný, když potom astronauti pojedou podobnou cestou, tak jak se potom chránit, jaký typ radiací na té cestě je. A takže to se týká té radiace a to shodou okolností taky souvisí s tím zachováním orgánů a podchlazováním, protože radiace shodou okolností dělá úplně podobný typ poškození jako podchlazení nebo dá se říct zmražování. Je to, že to roztrhá molekulu DNA. A ta molekula DNA, když se roztrhá, tak ta buňka pak si řekne, už jsem nějaká roztrhaná, radši se sebe zničím. No a když se všechny buňky sebe zničí, tak už jako se nic nezachová. No a co chci říct, proč je to důležitý třeba pro ty astronauty a pro ten budoucí vývoj na Marsu? Když tam za 10 let poletí nějaká ta posádka, tak tam je celkem jistý, že oni budou trpět nějakýma chorobama kvůli té radiaci. To znamená, že plíce... játra, to tak, takový ty životně důležitý orgány můžou být jako napadený. Takže si je tam povezou sebou? Takže vlastně ta idea teďko je, že teďko se hrozně rozvíjí ty kmenové buňky a že vlastně každý člověk má v sobě buňku, z který si může vytvořit vlastně jakýkoliv orgán. Tý buňce se říká kmenová, no a ta buňka se dá prostě do vhodného prostředí a najednou se z ní začne vyrábět vlastně třeba játro nebo plíce, když se to dá na nějakou takovou strukturu. No a to se potom uvažuje o tom, že jakmile by se ještě udělalo předtím, než ty astronauti pojedou někam na Mars, že by si odebrali vzorek, nějaký krabičce by se jim tam rostly nějaký ty orgány. No a potom otázka je, jak potom je zachovat. Jo, ta cesta je dlouhá, jo, to půl roku, záleží na tom, jaký... Tam důležitý, aby ta cesta trvala hrozně krátce, protože opravdu ta radiace je hodně nebezpečná. No a při té cestě ten orgán je potřeba zachovat a tak se vyvíjí teď různý způsoby, jak vlastně buňky zachovávat v podchlazeném stavu. Teď nedávno se právě hodně je to prezentovaný v médiích, je nový systém mražení, vyvíjel se v Japonsku kvůli suši a takovým věcem, který pomocí zvláštního magnetického pole umožňuje, že voda v buňkách se nezmrazí, i když teplota je pod stupněm mrazu. A takže takovýhle technologie jsou vlastně důležitý pro to, aby jsme dokázali jednou na ten Mars třeba spolu zajet. Nevím, jestli se toho dožijeme. Ale když se podíváme na další věc, která vás zajímá, čemu jste se věnoval, tak vy jste byl třeba v ruské Tungusce. Tam v roce 1908 byl mimořádně silný výbuch, který byl připisován vlastně výbuchu tělesa, kosmického tělesa, které přiletělo z kosmu. Jaký podle vás je vztah mezi právě tou katastrofou, ke které v tom roce 1908 v Tungusku došlo, a koncem světa? Co se tam tehdy stalo? Tak to je trošičku jiné téma, ale o Tungusce se ví, že tam bylo něco tam bouchlo v roce 1908. Nikdo neví pořádně co. A ty vědci, kteří se tam dostali po několika letech, tak v podstatě do dneška nemají pořádně jak ujasněný, co tam vlastně se stalo. Když tam lidi přijeli, tak zjistili, jo, je tam 50 kilometrů v průměru vykásený les. Všechny lesy jsou paprskovitě položený na zemi, ale žádný kráter, nikde nic. A vlastně dělali se všelijaký izotopové analýzy, ale geologické analýzy toho prostředí, ale nikdy se nenašlo
nějaký třeba malinký meteorit nebo něco takový. Ale co se našlo, takový mrňavý, úplně mrňavý, 50 mikrometrů v průměru a menší kuličky, který... Co to je za kuličky? Ty kuličky vypadají, že mají jakoby atomový pozemský složení, ale je zajímavý, že museli projít teplotou, která se blíží skoro 2000 stupňů. Vznikají tam takový jakoby skelný, dá se říct, minerály nebo sklíčka, které můžou vznikat jenom při teplotě kolem 2000 stupňů a které se třeba nacházejí v místě, kde se zkoušely atomové zbraně. Jo, ty atomové zbraně se vždycky vytáhly nějaký kůl, zkusil se, jako jaký to je, když je to ve vzduchu, na zemi, pod zemí. No a ty minerály, které tam vznikaly v té půdě, jsou vlastně podobného materiálu jako ty kuličky v té tungusce. To znamená, že tam muselo dojít k nějakému nějakým ohnisku, který bylo schopný vlastně vzít ten pozemský materiál, rozhavit ho na teplotu 2000 stupňů, udělat z něj kuličky a pak že to tam vlastně jakoby pršelo zpátky na zem. No a jak jste se vlastně zeptala zajímavě, jestli ho souvisí s koncem světa, tak se dá říct, že jeden konec světa už byl celkem nedávno, a to když vymizeli mamuti. Hmm. Nebyly to jenom mamuti, byli to vlastně všichni velcí savci. A nejenom savci, byly to i plno většina kultur v Severní Americe. Nevím, jak je tato otázka probádaná v Evropě, ale v Severní Americe je klobys kultura, která tam prosperovala, najednou úplně vymizela skoro na 500 let a po 500 let se postupně pomaličku dávala zpátky. No a co chci říct, že vlastně to, o co se zajímám teďko na Geologickém ústavu nebo i na Karlově univerzitě, je vlastně otázka, jak tady ten konec světa kdysi vypadal a jestli je tady něco, z čeho se můžeme poučit, kdyby něco podobného vlastně se zase stalo. Protože v tomto případě jsem vlastně neřekl, o co se jedná. Vypadá to, že se jedná o takzvaný porézní led. Led, to že v lednici máme led, ale ten led má v sobě plno všech dírek. Jo, protože když je člověk ve vesmíru, když teda mluvím teda o kometě, tak tam je plno vypařování ledu a pak zase udělání vlastně krystalků dohromady. A protože tam není gravitace, tak ten led se může dělat hrozně porézní. To znamená, kdybych ten led měl tady, tak prostě ten led je lehký, no téměř jako vzduch, jo, že je hrozně porézní. Ale co to znamená, že když je obrovský ten led porézní, má třeba pár kilometrů průměru, tak ta atmosféra nedokáže tomu ledu, aby, i když má hroznou rychlost, má třeba 50 km za vteřinu, ale ten led prostě nedokáže tou atmosférou prorazit a vlastně udělá ten výbuch v té atmosféře třeba 5-10 km ve vzduchu. No a teďko tam vznikne vlastně něco, co se podobá vlastně atomovým zbraním, něco hrozně teplýho, horkýho, kde potom se můžou vytvořit tyhle ty kuličky, kterými nacházíme právě po celé Severní Americe i v Evropě. Tak já vám moc děkuju za to, že jste přijal naše pozvání a zase se těším na nějaký další rozhovor, tak jak budou postupovat vaše výzkumy. Děkuju já děkuju, moc. Musíme naplánovat ten Mars. Naschledanou, díky. Události, komentáře, vše, co potřebujete vědět. Zásadní domácí i světová témata. Politika, biznis, společnost, kultura. Daniela Drtinová. Bohumil Klepetko. Martin Veselovský. Musíme být konkurenceschopní, my potřebujeme modernizovat. Bude fungovat koalice dál nebo ne? To si netroufám. Tak jaké to bylo stát po 23 letech znovu ve studiu? Nervy veliké. Co měl David rád dneska vysvětlit, k tomu nám ve slušnosti moc neřekl. Události, komentáře, od pondělí do pátku ve 22.